Přišla domů a řekla mami, tati, já bych chtěl zkusit baseball, tak hraje baseball. Při zápasech Honzíka a i když nehraje Honzík, tak jsem nervózní. Když máš zapnout, tak máš opravdu makat a to je to podstatné na tom baseballu. Děti se spojí dohromady a nejde tam jenom o práci jednotlivce, ale celé té skupiny. A to si myslím, že děti sami oceňují úplně nejvíc a my rodiče také. Ty děcka si to užívají, já jako rodič prostě víc už jako chtít ani nemůžu. Je to perfektní. Dítě sem přichází do pozitivního prostředí, do bezpečného prostředí. Fungujeme jako kamarádi. Ten sport je rozhodně hezký a myslím si, že se dítě naučí spoustu aktivit, které mu budou dobrý do života. Největší radost mi asi dělá to, když na tréninku trénujeme určitý situace s dětma a pak je dokážeme přenést do toho zápasu a vyjde nám to a prostě mám radost. Já mám radost ty děti, že to prostě vyšlo. Baví tě to? Na softballu mě nejvíc baví, že je to sice kolektivní sport, ale hrajou tam individuální dovednosti. Baseball je krásný v tom, že je to všestranný sport. Najdeme tady atletiku, gymnastiku, házenou a další sporty. Pokud máte doma cvrčka, který se rád hýbe, tak ho přiveďte, pokud mu to jenom trošku zapaluje, my už si ho vytrénujeme. Já jsem strašně moc hrdý na to, že máme 24 trenérů. Jsem hrozně hrdý na to, že máme 180 dětí do 21 let. A doufám, že budu ještě hrdější na to, že se nám podaří tady nakladně postavit baseballový a softballový hřiště. Baseball Kladenský odvádí neuvěřitelnou práci, protože co se týče mládeže, tak je to jeden z těch největších sportů na Kladně. Já vidím, jak to roste a vidím spoustu lot na autech a spoustu děcek s čepičkama Mainers. Odpalů, nezlomených pálek a taky samozřejmě chycených míčů v poli a ať jsou zdraví. Co největší základnu a co nejlepší výsledky. A aby se dařilo nejen v nárůstu mládeži, ale i ve vývoji té profesionality. Co nejvyšší počet sportující mládeže a samozřejmě s tím spojené nadšení všech trenérů. Aby zvětšili fanouškovskou základnu, což je podle mě důležitý. A já se rád někdy přijdu podívat a přeju jim všechno nejlepší.